Pepo? Teda Rexy? Rexy. Na to budu... Nechceš tu místnost ještě zvětšit tudy? Ano, chci. Tak jo, taky jdeme zvětšovat už teď. A mám po krumpáči. Bum. Ne. Tak teď už. Ne. Už po krumpáči. Potřebuju. Tyjo, o kabel máme taky dost postaráno. Počkej, dáš mi ten. Můžu krumpáč, jo, tady je krumpáčů. A už dělej jenom kamenný. Už dělej jenom kamenný, máme dost kablů. Hop. A jestli se divíte, jestli napíšete pod komentář, jestli se na to budou lidi koukat, tak prosím napište, jestli budete chtít další video. A když nebudou chtít, nám to bude jedno, prostě budeme natáčet dál. Ještě tam stojí jedno ironovou lopatu, to hodně potřebujeme. Že budeme zarovnávat terén a digovat trávu. No jo, no. Sorry, no. Ne, teď já nic neříkám, ale fakt už dělej jenom kamenný krumpáče. Jo, a teď je po dalším krumpáči dřevěným. Tyjo, ten dřevěný se ničí sak rychle. Jo, kamenný, dobrý, už máme kamenný, konečně. To nevím, jestli mi potom, jo, stačí určitě. Ale řekni, o kolik větší chceš mít. Co? O kolik větší chceš mít tu místnost, chápeš? Já to teď tady vyrovnám. Aby se tam vešly postoje a domy a vesničani a krávy. To nejde vyslovit. Buď jsem negramotný. Jo, jak to... Ale co tu dělám? Zarovnávám tu terén. I když jsem mohl využít pluginu Volterit, ale to není survival. Hlavně nepište lomeno plugins. Proč ne? Tam hlavně nepište lomeno plugins. Zneužívám pluginu. A hlavně nepoužívejte příkaz mob. To spawne monstra. A taky tím jde vyvolat End Dragona. Je cesta pro cheat. Nový let's play, cesta pro cheat. Cesta pro cheat. Počkej, pojď sem a řekni, jak větší to chceš mít. Pojď sem. Pravý. Pojď sem. Tady máme farmu. No a teď potřebujeme vědět, jak to budeme. Ukaž. No takhle, přesně. No tak já to ještě vědělám víc. No tak já to jdu upravit tady toto. Tok. Budeme začínat jako Gogo s hradem. Postavíme si pak celkově hrad. Jo? Nebudeme kopírovat Goga, ale postavíme hrad. Ne, to budou a zase nás zablokují YouTube kanál za porušování autorských práv. Doufám, že nic takového neexistuje. Autorská práva. To mi nevystačí dřevo, jdi kutat dřevo. No, už mám po krumpáči skoro. Teď budu mít ještě takhle. Hej, jako vysázet stromy. Tady je to je sice super, ale mohl by si, prosím tě, jít pro to dřevo? Za prvé, stromy nám stačí. Stromy jsou do traflík. Kik, ban, co chceš? Kdo je ten traflík? To je Dominik, můj úhlavní nepřítel. Já tady vysázím stromy, aby to tu vypadalo. A už mám poka nevím, no. Opla. Já tu sázím jenom pár stromečků, aby ty domy krafa. Tak ho kikni. Nebo ho. Wolfines! Oba tři najednou, několik typů. Domikrafák. No tak kikni i Wolfinesej Domikrafáka. Kick. Domikrafák. Hej, zeptáme, chceš, aby s nám hrál Dominik? Ne. Opravdu. Cože? Opravdu nechceš. Ne. Smůla jeho smůla. Já jdu natřídit hezky česky. Jo, znám to nazpaměť. A ještě je tu někdo? Domikrafák. Jo, to...
Tyjo, to snad No. ne. Já jim dám ban, nebo... Ne, nedávej, hlavně, protože oni by nás podli ve škole, víš. Už. On Kick. zapad i mňáso. Vo... Fi... On kikuje. Wolfines 54. No a? Konečně. No a? Mně to nevadí. Když to nevadí mě, tak to nevadí. Hej, krumpač. Hej, když Koskos hraje s náma. Hej, tak jo. Krumpac. Nemůže prosím tě pochopit. Napiš mu. Také zase Kick. Domicera. Ne, hlavně nekikuj. Právě Koskos ho chce požádat o diamanty na serveru. A najednou. Hej, a můžu ten krumpač nebo ne? Tady máme hned u sebe kejvku, obří kejvku. Takže tady si kdykoliv můžeme zajít natěžit. Tak já ti dám. Hej, hlínu dáváme na hlínu, send na send a takhle tady jsou bloky. A tady musíme to, ne, kabel se dává do té horní části. Tady jsou česty. Dubový prkno. A třičte to. Tam se dává třetina. Ať to nevypadá pošálně. No. Hej, já kiknu Wolfinese. Tyjo, proč se killuješ, tyjo. Já budu dělat farmu na ty bejty. Jo, to nefunguje.